postupuj podle doporučení, jeď po trase a nič vyznačené cíle. Na palebné linii. Cíle. Máme je. Úkol na střelnici dokončen. Získal si čas navíc. Nepřátelské vozidlo zničeno. Dojeď na palebnou linii. Snaž se při palbě ukrýt korbu svého vozidla. Je po nich. Najdi nám další cíl. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého. Nepřátelské vozidlo zničeno. Je po nich. Najdi nám další cíl. Musíš dojet na palebnou linii a zničit všechny cíle. Pal dle libosti. Však dojeď na palebnou linii. Jsi na palebné linii. Znič cíle. Trefa do černého. Náhle prošla přímo skrz. Nepřátelské vozidlo zničeno. Čas navíc. Máme je. Musíš dojet na palebnou linii a zničit všechny cíle. Znič všechny cíle. Další instrukce, dojeď na značku, znič cíle. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nepřátelský tank zničen.